Ahoj, a vítám vás u dalšího pokračování ze série Che Island Challenge, kde naší ostrovní výzvy našeho opuštěného, myslím, že irského ostrova, kde se pokoušíme to tady zase nějakým způsobem oživit. Každopádně přibylo pár novinek, možná o nich víte, možná o nich nevíte, proběhla aktualizace a nejzásadnější aktualizace se týká družstev, kde už není klasické družstvo, jak bývávalo. Tohle je modované, ale když se podíváme na nové družstvo, tak se jedná o tyhle tři družstva. Tady. Je to small, medium a large. Jo, vidíte, že small má pro 6 vozidel a nakladací vykladací dvě možnosti. Střední má pro 12 vozidel parkování plus dvě nakladací možnosti a vykladací. A to největší má až 30 vozidel. Každá má jinou kapacitu paliva, každá má jinou kapacitu skladu. Když se podíváme vlastně, jak to vypadá, má to otevřené sklady, takže vlastně vozidla uvidíte, nebudou zajíždět do garáži, takže tohle je small. Tady to je medium. Jo, podstatně větší družstvo. A největší vypadá takhle. To už je prostě mega družstvo, vidíte plno parkovacích míst, plno připojení možných na sklady. Takže tady se dá s tím určitě hodně vyřádit. Každopádně já jsem četl snad, že to mělo být nějaký modulovatelný, že tam mohli být ještě k tomu garáži, bla, bla, bla. Možná to je právě připojení, nebo to půjde, jo. Uvidíme, uvidíme, uvidíme. Další věc, co se týká podzemí, měl by tu být bílý kurzor. Nevím, jak to mysleli, bílý kurzor, možná ta tečka, že je světlá, těžko říct. Pro práci v podzemí, takže by tady mělo být bílej kurzor, jo, nevidím nic. Každopádně mělo by tady být ještě tahle změna, to jenom pro to, co jsem dneska četl. Počkej, ale to co zrušit? Já takhle to zruším, to bylo nadzemní. Tak, takže to jenom ke změnám, které proběhly a teďka teda se vrhneme to, co jste jim psali. Řeším tady tu lojalitu, která teda nám pomalinku stoupá, ta důvěra vládě, jo, když se podíváme ten rok, tak jde vidět, že jsme se tady za poslední asi 2 měsíce celkem zvedli. Každopádně napsal mi Martin Havlík, že by to mělo fungovat tak, že když ve škole nastavíme, že tam můžu pracovat jen lidé s určitou důvěrou, pak ze školy budou hrnout lidi už jen s důvěrou. Takže to samé i v rádiu a v televizi. Takže zkusíme to takhle nastavit a uvidíme, jestli se něco stane. Ve školce na to kašlem, vysoká škola a kde máme nějakou střední školu, předtím základní škola. Tak dáme tady 30%, ať tady pracují lidé aspoň s důvěrou 30%, pustíme rychle čas, i když můžeme dát i 40%. To samé dáme na vysoké škole. Dáme 40. A pak tady samozřejmě můžeme nastavit i vládu, teda důvěru lidí, tady, jo, studentů. Tohle by měli být zaměstnanci, tohle by měli být studenti. Tak. A to samé teda i ve studii. Nastavíme tady 40. Vládě a samozřejmě teda vzdělávací zaměření můžeme dát níž, kulturní využití. Když se podíváme, kulturu jsme na tom celkem slušně, takže by možná sport, vzdělávání možná maximálně, ale vzdělání si myslím, že máme taky slušné. Takže zkusíme to zvednout, takhle tu důvěru a uvidíme tento rok, kolik se nám ta důvěra zvedne, jo? Jsme zhruba na někde na 30. Škoda, že tady já nevím, jak se dává graf, nějaký podrobný, jestli na to je mod, nebo už jste mi to možná psali, já jeli to. Tak podíváme se tady, jestli ten graf nejde nějakým způsobem zobrazit. Nejde důvěra, produktivita, nezaměstnaní pracovníci, délka života, průměrný věk, těch úmrtí, to je za celou dobu, jo, to není teďka, abyste se nedivili, zdroje nás nezajímají. A tady prostě nikde nevidím graf.
20 z 35, problém. Pracovníci. No, nevidím tady graf, že by si mohlo rozkliknout třeba zdraví, důvěru, aby mi to ukazovalo, kolik to je procent, což je škoda. Je to škoda, že mi to neukazuje přímo procento. Hele, jo, ale jsme někde těsně pod 30, na 29. Pamatujte si to, snad si vzpomenu a podíváme se na to ještě ke konci. Takže tohle je věc, kterou jsem chtěl nastavit jako první. A další věc, už teda nevím, co jsme dělali minule. Já vždycky, jak teď už těch her hraju tolik, prostě zapomenu, co chci dělat. Každopádně my bychom měli tady začat nějakým způsobem plánovat nějakou infrastrukturu, protože ji budeme potřebovat hasiče, budeme tady potřebovat nějaké obytné domy, budeme tady potřebovat asi lékaře a obchod. Takže bychom se na to měli vrhnout. Takže zvolíme základní nějaké věci. Tady vidíme asi chov dobytka, ne, to zůstalo původní. Animal Farm to už je modovaný, takže tam se nic nezměnilo. Samozřejmě já půjdu teda přes mody, protože tady se mi to fakt hledá líp. Já se tady v tom ještě nevyznám. Takže když dáme nějaký obchod, tady nám bude stačit vyloženě malý jídlo, elektronika a zrovna volím ty největší, no. Takže jídlo, hele, takový pěkný malý obchudek má jídlo, elektroniku, maso, tepláky. Takže tam bychom mohli klidně pichnout někde tady k zastávkám. Já přemýšlím, uděláme ještě jednu věc. Napřed tady natáhneme asfaltku. Já bych ji viděl někde tady nahoru směrem. A kolem ní pak budeme začát stavět. Budeme začínat stavět postupně ty budovy, takže bychom se vrhli prvně na nějaký obchodek, lékařství, hasiči a tohle. Pak samozřejmě už se můžeme začát navážet lidi. Takže zvolíme firmu, dáme přiřazování a dáme... pracovníci součástky silnice. Máme přiřazeno? Máme. Takže silničáři by měli začát fungovat. Ano, už makají. Jak jsme na tom s uhlím? 119 tun v pořádku, železa máme ještě dost a něco máme ještě v lodi. Máme nastavenou loď, aby nám dovezla uhlí, takže tam by problém být taky neměl. A my se můžeme dále věnovat tady k našim vesničkám. Štve mě tady k tohle, nestíhám, buď nestíhám autama, ne, auta stojí, takže určitě stíháme. Já to teda ještě zrychlím, protože tady všude máme pomalé silnice a to samé nastavíme tady. Dáme 40 důvěru, aby měli herci a moderátoři. Dostal vysílání 80-75 posluchačů, zaměstnanci. A tady můžeme taky ještě lehce zvednout propagandu. Tak, je schválně, jak jsme na tom ve škole. Vypadá to v pohodě. Budeme to postupně zvedat. Hele, já nevím. Asi nemůžu kliknout na ty lidi. Tady důvěra vládě 35, důvěra vládě 39, 37, 30, 31, 36, 37. Konkrétní člověk můžu. Dlžka, priemer, bydlisko, důvěra vládě 33%. No, to není moc. A co tady třeba se podíváme, jde tady vidět. Důvěra vládě 33, 35, 36, 40. Jo, těch přes 40 nebo 40 tu moc nemáme, takže bych to zatím moc neriskoval a netlančil bych na pilu. Herci, moderátoři, dáme klidně 4, dejme fakt klidně 10, ono jich moc nebude teďka začátku těch 40-kových jakožto učitelů, ale tady máme. Důvěra vládě 40, 41, dobrá. A tady vidíme 41 důvěra. No a budeme muset pomalinku na tom pracovat, jako výborně, díky za tip. To mě vůbec nenapadlo, to řešit tímhle způsobem, i když jsem na to hleděl, že se to nastavit dá. Cihly vyrábíme, jak jsme na tom ze Solarus Panelus. Solarus Panelus vyrábí bez problému elektřinu. Takže když se podíváme, máme 100% jasno, 4 stupně, 4 metry. A jak jsme na tom v teplárně, 2. Hele, pojďme na 4, ať to nepoceníme. Doufám, že mi někde nehořelo elektrický problém, jasně. Neřešíme teďka. Další Solarus Panelus, opravdu bychom mohli postavit jeden malej zde.
protože taky nebude vždy tady k palivu, můžeme to pak zastavit, můžeme to posilovat. Ty solární panely nejsou drahé a nám to může pomoct právě v tom rozvoji rychlejším. Takže když si dáme tady nějakou výrobu elektřiny, hele, tady dáme na 6 MW, je to zhruba to stejný, jako jsme stavili tam dole, no jenom, že tady to nepřipojím, to je veliký. Je to veliký, ukaž to takhle. Hele, takhle by to tady vlezlo. A jo, dáme ho sem, Solarus Panelus, a připojíme betonový chodník. Pecka, dáme do výstavby, tohle by si měla chytnout stavební firma sama. Přesvědčíme se, měli by vidět tihle. Ne, vlastně, počkat, na stavební firmu já tady nemám. SF, silnice, jo, ti se chytnou na chodník a zbytek bude muset už přidat manuálně. A také bych chtěl zde ještě teda nějakou důvěru vládě a nebál bych se tady klidně. Tady chodí plno lidí kolem zastávky, kde to má chodník tady. Nedostanu ho sem, dostanu takhle. To je daleko. Ale jo, dáme tady Ruda Hvězda Belegrad. A dáme sem nějaký nový stánek. Tenhle má největší dosah. A zrovna tady u zastávky lidi si budou moct nakoupit noviny. A to by mohlo, počkat, že bychom dali ještě. Tady už nacpu. Ne, dobrý. Tady bychom mohli udělat nějakou vysadbu. Klidně bych sem dal nějaký... Tady bychom mohli dát klidně jeden topol. Tady do té průmyslové části. Ať ji takový, jako by trošičku odsloníme od toho města těma topolama. Jo? Že by to nemuselo jít vyloženě vidět. Takže teď uděláme takový topolový zalesnění lehce. Jakož to vjezd i do toho areálu, takhle to tady zacloníme. A tady dáme něco nižšího, tady bychom mohli dát nějakou bukovinu občas. Ať to trošku vypadá. Tak, tady bychom měli tady, myslím, že stromy mám vysazený, tady zatím vykáceli tuhle část. Tady kácet mají ještě toho dost. Dřevo stíháme lidi poměrně dosti. Tak jsme na tom ve skladě jídlo 54 tun. Tady, že se prej kazí maso, když není elektrika, novinka, takže další Solarus panelu bychom mohli postavit tady, což můžeme udělat hned. A tady dáme jenom malý Solarus. Solární, ty krása, 140 MW, to budeme stavět potom nějakou mega elektrárnu. Hele, já si myslím, že tahle malá, bez problému, může být tady. Měla by i většinu utáhnout. Tak, jak jsme na tom tady? Chodník hotov, chodník rozestavěn, tam musíme přiřadit firmu. I když jo, už bych tady mohl dát automaticky hledat v rozsahu 3 km pouze budovy, cesty, chodníky, cesty. Chodníky. Chodníky bych mohl dát, protože... proč ne? Hele, pracovníci, už by měl autobus vjet. Ty chodníky, pak na ně zapomínáme. Oni jsou tak malinký, že já ani nevidím, takže je lepší, když je budeme pokryty tímhle způsobem. Takže to máme taky vyřešený. Tady krásná fontánka. Paráda. Tak, tady bychom to měli mít teďka vyřešený. Solární panely. Tady už by teda mohl být někde... Kde jsem ho stavil, ten solární panel? Tady, jo. A sem teda přiřadíme firmu a dáme štěrk, beton, asfalt. Takhle a součástky. Potvrdíme, navezeme materiál a ještě mechanizaci. A až potom navozíme lidi. To samý zde. Pracovníci, a tohle můžu zrušit a dáme součástky, tam asi nebudou, panel. Štěrk, beton, mechanizace.
Dobrá, to bychom taky měli. To sami uděláme zde. Dáme tam mechanizace. Tohle štěrk beton. Pecka. Doufám, že nám nikde nehořelo. Ne. Strašně rychle přibývají ty zprávy. Ty solární panely by s tím mohly dost zahýbat. Nafta nám mizí teda ve velkým. 77 bitumenů, paliva stále málo. Paliva stále málo, ale měla by nám přijet loď tady s palivem, ne, tahle veze plodiny. Takže jedna loď s palivem by nám měla dorazit. Tady už máme vyjety všechny auta. Přemýšlím, jestli dát pak nějaký stánek zde, taky lidé zde vystupují u nádraží. Mohlo by to taky mít na něco vliv, já si myslím, že ještě stále jsme na tom bídně. No, i když ono se to nezdá. A už nám začíná snížit, sakra, sakra. Útěky, úmrtí, nic nevydaného. A kolik máme tady? 34 bez problému, podíváme se teploty. Bez problému. Takže doufejme, že to bude nějakým způsobem fungovat. Lékařství funguje. Školy teda už tady máme důvěra 40 a víc. Doufejme, že tady budou vycházet taky studenti, kteří budou v nás věřit. Tady už je to taky v pohodě a tady je to taky v pohodě. Takže tady to funguje celkem slušně. Kde jsem to předtím viděl, že jsem tam měl ten menší graf? Tento měsíc. No vypadá to, že to stoupá, že už jsme možná na 30. Takže by to mělo být v pohodě, na silničáři už vyjeli. Tady bych měl taky pak postavit nějaký silničáři, ale... Jestli to není zbytečně brzo ještě, nějaký památník, nějakou taky rudou hvězdu bychom se mohli fouknout. Tady máme co? Odlevání, zdroje potřebné, 3,9 tun oceli. Máme ocel? Nemáme ocel. Máme 2,9 tuny. A tady máme 1,5 tuny. Jo, ty solární panely nám teďka vyžerou veškeré součástky. 19 tun oceli, 4 tuny oceli. No, je to materiálu a materiálu, víc se to nezdá. Jedeš kam? Ty pojď, kamaráde, i když vyloží, tady naložíš. Ale ještě jednu točku tě nechám jet, to ten ani nakládá. Tady už to vypadá celkem slušně. Důvěra 40, 41, 36. Jediný nevím, třeba jestli když má 41, na kolik procent pracuje, jestli na 40%, 60, kolik bude na 60%. Jo, to netuším. Ale časem se dozvíme. To ještě máme 100 tun železa, uhlí máme 135 tun. Takže tady problém není. No, ti silničáři by se tady hodili jedni. Tady stavíme co? Office. Tady nemám ještě dokončenou tuhle cestu. Pracovní hnízdo 5,1 tuny. OK, takže tam by se měli dát autobus. Tam bohužel mi lidé nedojdou. A už ani nedojedou, ta firma se mi nechtí. Kiosek, nedokončená cesta. Dobrá. Takže už jenom čekáme na palivo, nebo na palivo na ocel. A tady by mělo být vše, 6 tun oceli. Tady to chce beton a ocel. Jo, ocel to bude chtět hodně. Zajímavé, že solární panely jsou nějakých 4 tuny ocele. A tady socha chce 19 tun oceli. Když to by mohl pozastavit, že? No, to je jedno. Tady jsme na tom jak, tady máme chodník, tady nemáme nic, ale... Štěrk, mechanizace, součástky a beton, asfalt. Navozit, vyrobit základy, vytvořit. Stojíte mi tady jako pera, tak vozte asfalt. No, protože začnou tihle vozit štěrk.
Doufám, že tady už to funguje, jasný, tady totiž vozíme lidi do elektrárny solo autem, takže benzínka by měla fungovat v tuhle chvíli bez problému. Osobáček je kde? Obchod má vše. Nemá, nemáme maso. Všichni jsou věti, že on mi vezl maso sakra do té vedlejší tady díry, ne díry, vesnice. Palivo, lidi, obchod, tady má teďka asi dovezl, evidentně. Maso. Jo, a teďka jede pro maso, aby mi dovezl tady do obchodu. Tohle je pirátin distribuce jídla, tohle je převoz sklady, to přejmenujeme na převoz sklady. Převoz sklady. A tohle přejmenujeme na pirátin zásoby obchodů. Tak, tohle jsou naše zásoby obchodu. A co kam ty refrére? Jo, ty vezeš potraviny? Jo, maso už dovezl. Dobrá, ani jsem si ho nevšim. Tady je náš zásobovací vůz na maso. Pohoda. Ten by měl jenom tady převážet 37 tun. Ten nakládá, ten vykládá ještě plodiny. Plodin budeme mít asi dost. Plus ještě máme dost síle, takže v klidečku, není kam spěchat. Alkohol máme nějaký, alkohol máme 17 tun. Tady nám dělá jeden pracovník. Maximálně jeden pracovník. A proč mi nepřevážíte s tadyma alkohol, já jsem vám to nedal. Výroba alkoholu. Prietin výroba alkoholu naložit. Prietin kritickrát vyložit alkohol. To jako děláte si ze mě srandu. Procentuje sklad alkoholu, pokud je tu víc jak nula. Vyložit. 100%, jasný. Musel se nastavit sklad, takže teď by měl odvést ten alkohol do skladu, aby jsme mohli prodávat. Jop, už to funguje, moje chyba. Tady bych klidně elektronické součástky mohl ubrát na nějakých 15, ať mi tam leze víc alkoholu, jídla. A plodin, to sami tady můžeme ubrat na té elektronice, bohatě stačí tepláku, taky si myslím, že můžeme lehonce ubrat jídlo, alkohol, jasný. Tak, poslední 15 tun v pohodě. Tady jsme na tom jak s ropou, máme relativně dost, 9 pracovníků, stop, stop. Je to strašně moc těch hlášek, vy jste mi tam někdo posílali, že, to co jsem ukázal do zprávu, že lidi utíkají, protože nemají kde pracovat, já to vím, nebo nemají kde bydlet, jenomže teďka máme nezaměstnanost, no, 11 lidí, to je málo, je to málo, klidně by mohli se nějaký barák další postavit, já bych se pověnoval tady do stavbě těchto věcí a vrhneme se na další, hele, tady mám nějaký kiosek rozestavený a ani nevím, že ho stavím. A to je to. Takže tohle, štěrk, mechanizace, stalik, součástky. Nepotřebuje. Takže začal stavit tenhle kiosek. Škoda, že to nesvítí víc. Že bych si dal třeba rozestavěné budovy. Možná to tady je. Seznam budov to bude, ale neukazuje se asi seznam budov, která je rozestavěna. Výroba. Charge. No,
Dejme tomu, když se podíváme, je tady nějaký ten kiosek. Výroba 70%, 30%, sauně 53%, small tank, továreň. Bez elektriky. Pěti. No už má elektriku. Tady teďka stavím ten solární panel, takže by to tady mělo pokryt. Měli bychom se vyhnout tomuhle problému, že budu bez elektriky. Small fire station. To ještě není dodělaný. Jo, že to tam neukazuje někde, že to je dodělaná, nedodělaná budova. Tady to máme furt podhůra. Podhůra teplárna, podhůra benzínka, podhůra. Podhůra. Hůra. Sičárna. Tohle máme pojmenovaný, tohle máme pojmenovaný, podhůra štěrk, tohle máme přejmenovaný. Tohle jsme ještě nepojmenovávali, tohle se jmenuje furt podhůra chemický závod. Podhůra, podhůra. Já bych chtěl, kdybyste dali nějaký ten návrh, jak to tady pojmenovat. Tady nám chybí co? Jo, tady, ne, tady to máme komplet. Chybí nafta. Na první si. Já potřebuji dodělat tohle. Tady naftu máme, já potřebuji tohle propojení. 4,2 tuny ocela. Podíváme se samozřejmě na stav. Všude teplo, všude teploučko. Jak to má být, klidně sem dejme 6 lidí, ať to nepodceníme. Hele, tady máme daných maximálně 10 lidí, můžeme dát možná 15, dejme tomu, tady je 11, no. 116 tun a spalíme jsme na tom stále na štíru. Já pak zkusím nějaký ty pozastavit, protože tahle má dosah celkem dost. A zkusme teďka zastavit tuhle elektrárničku. Nebude nám potřebovat lidi, mělo by to pokrývat tenhle solární panel, i když podívejme se. 85, na kolik jdeš? No to by mělo. Produkce tady 84 MW. Elektrický problém. To je jako, že mi tam můžou krást, když tam není elektrika. Ne, to je ta tajná policie, ale že to tak jako ukazuje barák. No, no to je možná. Jo, dobrý. To je z druhé strany fotka, takže jsem to akorát neviděl. Elektrik problém, hoši. Nikde, tam mě to nezajímá. Vyřešíme hodně elektrických problémů teď. Jak doděláme ty solární panely. Tady máme 7,5 tuny ocela vyrobeno, takže by měla každou chvíli se rozjet tady naše liána. Jak tady naskočí 7,5. Myslím ne, mám to nastaveno na odvoz při 50%. Takže teď by se mělo rozjet naše auto a dalších 7,5 tun. Hele, tohle by mohlo zrušit. Víte co, já to zruším. A ocel se teďka vyprněme. To mě nezajímá. Já potřebuji postavit spíš ty solární panely a podobné věci, aby nám přestalo vyhazovat tu chybu s tím zásobování elektrikou. Tady která cestu máme hotovou. Slivno. Jo, technické služby. Takže tady stavím z technické služby beton, štěrk, asfalt. Takže beton, asfalt, štěrk, mechanizace, pojďme, uděláme základy. Hele, já si myslím, že bychom tady mohli klidně dovízt rovnou i tu ocel. Navozící materiál, ať ho tam máme. Tady jsem se nedíval, teda když jsme u toho, co nám chybí. 3,5 tun ocele. 6 tun ocele, ty vole, stánek na 6 tun. No, to jsem posral těma stánkama tady, ale důvěra je potřebná. Jinak si myslím, že teda lidé, útěky nic, tady bylo trošičku umrtí.
Když nevím proč. Minulý rok. Narození, útěky, tady něco málo. Nevím, co se stalo, protože všechno máme. Teplo by mělo být, nemocní lidi nebyli. Tak tam byl nějaký, nevím. Nějaký skok. Já bych mohl dodělat tuhle štěrkovou cestu. Lidi se nám nekdo stanou vzadem, takže není problém. Tady to aspoň doděláme. Měli by se chytnout veškeré firmy na to. Tady už máme všechno ve štěrku. Kromě tady toho připojení vidím. Jo. Takže udělat tohle připojení do štěrku, jinak by mělo být všechno ve štěrkách. Tady jsme udělali tu novou cestu, ne minulý chodník nový, plus tančík. Náš, skvělý. Nějaká deska k tomu. No, pohoda. Tak, jak jsme na tom tady, nic. Ten už odjel s alkoholem. Dalších 76 tun tu máme. Jídla máme dost. Takže soustředit se na výrobu solárních panelů. No a solární panely. Ocel zmizla, tyjo, jako nic. Tady teda stavíme jenom tohle. Teďka by se měl udělat základy, pak už jenom teda ta ocel a nějaké vozidla na technické služby koupit. Tady máme rozestavěno. Tady chybí akorát pracovníci. Paráda, takže všechno máme. A přiřadíme pracovníky. Pojďme. Tím pádem vyřešíme tady problém s elektrikou. Budu moct zastavit i tuhle elektrárnu prozatím. Ať šetříme to palivo. Tady by už snad problém nikde s elektrikou neměl být. Elektrik problém. To mě nezajímá. Tady by taky elektrik problém neměl nějakým způsobem nastávat. Elektrik problém. Tady stavíme Solarus Panelus, takže by to taky mělo brzo přestat. Elektrik problém. Tady. Elektrárna. Nemáme lidi. Nemáme lidi. A lidi neutíkají. Nezaměstnanost 31. No, to dělá ten sníh. To dělá ten sníh, ale vidíte, to technicky dojede až sem. To si dělá srandu. Tak to čumím teda. To čumím. To dojel hezky daleko. Nebo se ztratil. To jako jinak si to nedokážu vysvětlit. Další elektrický production. Co ti lidi blbnou tento rok? Úmrtí nic. To je, bych řekl, normálně do těch 20 narození. No. Tak já si myslím, že počkáme, jak nám začne tát, což bude ještě nějakých pár minutek a tam bychom to utli, aby jsme příště začali krásně. V pěkném počasí tady už nám ty topoly začínají zrůstat, takže pak ten pohled z toho města nebude přijít na ty továrny. Takže tady by mělo být vše. Solární panel bude každou chvíli dokončen, což je pecka. A já budu moct zastavit tuhle elektrárnu na palivo. Mám 6 pracovníků a 4 pracovní. To musí dorazit. Pecka. Tak já si myslím, že tím pádem tady to máme vyřešeno. Já to můžu tady zastavit. Nebo tady můžeme dát takového jednoho človíčka. Něco malinko produkuje. Ale je to taková podpůrka. Jenom tady by to mělo být už bez problému. Ty máš ještě 52 tun ocele. A 137 uhlí. No. Ono by totiž se hodil i nějaký Solarus panel tadyk. Ale tak tady to zatím držíme nějakým způsobem. Tohle elektrárnou
No a tady máme postavenou cestu. Eating problém. Jo. Jím by se tady taky hodil nějaký malý panel, protože... Tady nejsou lidi, nebo co? Oni mají svoje vyhřívání. To si děláte srandu. Tak to mi vymřela tahle vesnice, jo, minule. A může mi někdo říct, tak vezmeme tady má pár lidí. Je, to jsem nechtěl, do prdele. Můžete mi říct, proč? Tady má lidi utekli. No jo, tak jako když nikdo nechodí do elektrárny, ty vole. Hoši, vy budete a všichni budete chodit do elektrárny teďka přes zimu. To není možný. Tak to je pak jasný, proč mi tady má uteklo tolik lidí nebo umřelo. Nebyla elektrika. Krčmu elektronika sportová, ješi. Obchod máte tu, nemáte elektriku, protože... Tak a vy budete ještě chodit sem. Elektrárna, obchod. Rozhodněte se, jak chcete. Vy budete podporovat hasičárnu a takový podobné věci. Tady by začalo hořit, jak jsme v ryti. To jsem si ani nevšiml. Že ta vesnice taková jako... Není schopna fungovat. Tak jeden člověk tam bude dělat maximálně. A zase už nikdo nedělá. Přece pracovníků. Já tam budu muset ještě desítku fouknout nějakého paneláku tady. Třeba z tohle. A... Tak. Aby chodili hlavně do té elektrárny a do toho obchodu. Tak, elektrárna by měla jet. Maso, jídlo, hoši. Maso, jídlo, elektronika, všecko tu máte. Tak, přiřadíme ten na pracovníky, ať to dodělá aspoň tu silnici. A proč tady nemám žádný pracovníky? Už. Jeden pracovník, no tak to je jako špatný, dva, no dejme tomu. Dejme tomu, možná jsme to zachránili a pracovat. Školka, hele. Zaměstnanci. Tak vy byste ještě mohli chodit teda do školky aspoň. Takhle. Ještě musím natáhnout lidi do školky, aby jsme to tady zpátky rozjeli. Nevím, co se stalo za chybu. Aha. Tento rok, minulý rok, byl tam ten pokles, no. A to je prostě tady. Tento rok. Už je to dobrý. Takže to by mělo fungovat, školka by měla fungovat, elektrárna by měla fungovat. Nevím proč prostě, jo, baráku je tu dost. Je tady 30, 40 baráků, pracovníků. Možná bychom měli postavit další barák. No, to nezdá, ale asi to je málo těch 40. Studující, studenti, pracovníci žádní. Nic, jdeme stěhovat, další panelák, vás je taky tady, tyjo.
převela. Takže. A tady už mi vše zdrhlo. To jsou šmejdi. Už se stěhují zpátky do města. Kdyby mi tady fakt jako tak umírali, to není možný. Lékař. No, lidi lékaři tu jsou. Tady nikdo totiž nedojde sem. No nic, bude varianta další, bude muset postavit tady barák. Bohužel to vypadá, protože proč by tady měli ostatním odjíždět? Kindermají, tady stavíme kino. Hele, že bych dal, zastavil cestující, aby tady byli jen pracovníci a studenti. Aby mi neodjížděli ti lidi, protože tady už to kleslo. Obchod teda by měl být zajištěn, školka by měla být zajištěna, tohle by mělo být zajištěno a tady by mělo jít zbytek. Hele, zbytek, co nechcete, půjdete na nádraží a na nádraží může jít pouze třeba 20% zhruba. A ještě teda tady dáme dalších 10 pracovníků. Tak, prostě musíme s tím nějak teďka vykejvat. Tak, tady by teda měli za chvilku už najíždět první pracovníci. Jeden autobus, druhý je kde? Druhý je tu, nevím kde, tady nemám asi benzínku, že ani? Čtyři pracovníci. Příliš nízká teplota, už se na tom pracuje. No, každopádně. Teploty minus jedna. Dejme tomu, už by to mělo být nějakým způsobem přijatelný. Měla by začat tát a to bude impuls pro nás, že bychom to pro nás jako ukončili tento rok. Úmrtí, tady to trošičku bylo, ale už by to mělo být snad v pohodě. Teplota už jde nahoru, takže dobré. Teplota už jde nahoru. My postavíme další barák zde a my ho tady naplánujeme, jenom aby na něj nezapomněl, takže obytné domy. A to byly slivno. Tyhle žlutý přízemní baráčky. Jenomže najdi je, že? V tomhle. Já si myslím, že to tohle nebude. To jsou padesátky. Tady by to mohlo být. Jo, samovykuřovací systém. 24, 48, 40. Starým, aby pak mohli dojít případně i do té elektrárny, tady bychom udělali chodní nádraží. Já myslím, že to by šlo. Škoda, že nemám připojení na druhou stranu. Tenhle chodní můžu dát odstranit. Ne. Tak, necháme jenom jedno připojení, to by mohlo být. Tady by se měli hned chytnout pracovníci silnice a budeme stavit tenhle barák. No, takže já si myslím, že pro dnešek to teda nějakým způsobem ukončíme. Já si myslím, že začne tát, bohužel to by se možná čekali další 10 minut, jak to vidím. Ocel je další 1,3 tuny, něco bude ve skladě, 3,6, takže by se měli dodělat to nejdůležitější, co potřebujeme. Jakož stánek zrovna nepovažuji za důležitý, ale dejme tomu. Tam už chybí jen 2,6 tuny ocele a tady máme 2,9 tun ocele strojní součástky. Takže navážet ještě budeme muset přidat zde součástky. Tak, no. Tři čtvrtě hodinka za náma. Já bych to tady pro naše ukončil, příště teda
víceméně začneme už jarem. Doufám, že jsme nějakým způsobem tu vládu... Jo, dívejte se lidi. Jak to šlo pěkně nahoru. Už jsme skoro na 40, což svědčí o tom, že učitelé 41, 42 ta důvěra stoupá, což je důležitý. Takže já si myslím, že brzo budeme moct nastavit 45 na školách. Díky za tenhle tip. Každopádně díky za jakýkoliv tip, za jakoukoliv podporu, komentáře, zhlédnutí, ohodnocení. No a já se u dalšího pokračování tady s Island Challenge těším. Ahoj.